Nebejt loga, nebejt toho, že vím, co to je za nůž, možná, že bych si myslel, že ho navrh pan Rick Hinderer a vyrobili v Zero Tolerance. Není tomu tak. Je od firmy Kaiser. Ale má právě všechny znaky těch nejnovějších nožů Zero Tolerance a docela je podobný i návrhům pana Ricka Hinderera. Nechci teda firmu Kaiser z ničeho obviňovat. On tenhle tvar používá v současné době víc firem, hodně těch evropských, italských. Firem vyrábí hodně podobné nože. Ono, pokud chcete udělat pěkný nůž, tak se jistý podobnosti nevyhnete. Titániový framelock, čepel S35VN, ocel, krásný zavírák, velice pěkně vyrobený, slušná práce. I když je to vyrobený v Číně, tak zrovna tyhle Číně bych se nebál. Pokud samozřejmě se najdou lidi, kterým bude vadit, že nápis Čína je na čepeli. To je taková, myslím si, že zbytečná, teď si nemůžu vzpomenout na to slovo, nožová prudérie. To není to správné slovo, ale vystihuje to asi přesně, o co jde. Moc pěkný muž.